vítejte v další Piano Talk Show. Dneska se budeme bavit o plánování, snění a osobním rozvoji. Já mám tady dva hosty mimořádně. A jimi jsou Honza Emler a Jiří Ležal. Ahoj kluci. Ahoj. Tak vy jste prý vynalezli diář znovu. Jsem se dočetl. Jmenuje se Doler, já ho takhle ukážu, je to takováhle krásná knížka a co to vlastně teda je? Tak, první věc je, že dolar není diář a určitě jsme ho nevynalezli. Co dolar je? Dolar je nástroj na pomoc organizováním a plánováním si svého života a nastavením si vůbec toho cíle. To, co by si chtěl v životě si splnit, jaký je tvůj úspěch, za čím by si chtěl jít. Takže dolar je prostě ten nástroj k tomu, aby si žil své sny. Takže jak vás to vlastně napadlo? Vy jste taky asi trochu snílci, nebo měli jste nějaké sny a nedařilo se vám je naplňovat? Oboj strefil. My jsme velcí snílci a snažíme se to aplikovat v dennodenním životě, ale chyběla nám právě nějaká ta organizovanost a vůbec místo, kam si ty naše sny zapisovat a dále rozplánovávat. Takže jsme se jednoho dne sešli a dohodli a zkusili jsme vytvořit něco, jako je dolar. A to byl hlavně dlouhotrvající projekt, protože já třeba mám své CVčko na 3 strany. Prostě já jsem ten typ člověka, který neumí říct ne, takže když jsem byl zapojený v různých prostě projektech, činností, soutěží, tak to bylo fakt hodně a tak trochu jakoby klesala potom ta priorita těm úkolům, který člověk musel řešit. Takže klasický s prominutím nepořádek, co člověk jako má, co musí stíhat. Takže to byla fakt jako taková ta potřeba, jak nějakým způsobem to ucelit a říct si, já potřebuji se posouvat dopředu a ne jenom takhle. Jak se s tím teda pracuje? A když ho teda otevřu, tak jednak tady je krásně, že v případě ztráty prosím vraťte, což je milé vlastně, protože když tam vlastně mám zapsaný ten svůj život, tak bych byl rád, kdybych ho nestratil, že? A jinak ono to vlastně nikde nezačíná, ten diář, nebo není to vlastně od 1. ledna. Tak, to je to, co je taková silná výhoda dolaru a to je prostě to, co bychom chtěli komunikovat. A to je, že lidé nepotřebují čekat na 1.1., na nový rok, aby si dali předsevzetí a začali prostě na sobě pracovat. Ale oni by měli začít nejpozději zítra. A proto dolar nemá žádné data. Data si musíte doplnit sami. To znamená, vy když prostě si budete chtít začít s dolarem třeba zítra, tak si ho u nás objednáte a nestratíte ani den, protože si doplníte datum pro ten který den, který začnete. A dolar začíná vaší představou, tou vizí, tím, kým byste se chtěli stát. A to je vlastně ten prvotní start, jak si nastavujete dolar, jak začínáte prostě pracovat na svém seberozvoji. Ano, tady skutečně je první stránka, kým jsem za 5 let, já to takhle ukážu, tam to je vlastně prázdná stránka. My už o tom vlastně ještě doplníme, jak jsme se bavili o tom první začátku roku. Mnoho lidí se dává nějaké předsevzetí, chtějí zhubnout, chtějí běhat, chtějí něco nového začít nebo skončit nějakou etapu života. Mnohdy se stává, že tyto předsevzetí nejsou splněny. Ono si jich splní pouze 8% lidí, protože nemají žádný dlouhodobý charakter, nejsou náplní nějaké té vize. A proto v dolaru je právě zakomponovaná stránka kým jsem za 5 let a je prázdná, protože je důležité si tuto vizi nepsat pouze slovně, ale kreslicí, protože se zapojuje daleko větší část mozku, ne pouze ta levá část, levá hemisféra, která je orientována spíše na tu logickou činnost. Naopak je připojena ještě pravá hemisféra, která je ta kreativní, emoční. Jak vás poslouchám, to skoro vypadá, že zatím je i nějaká vědecká nějaká teorie nebo nějaké poznatky vědecké, že jste to úplně jakoby nepojali jen tak jako náhodně. Ne, to určitě ne. Bylo by fajn, kdybychom byli tak chytří a řekli jsme, že to celé jsme kompletně vymysleli. Ne, ani náhodou. Vlastně za dolarem je prostě ten výzkum a ten výzkum probíhá už od 80. let, ať už na Harvardu, kdy prostě ty studie říkají, že jenom obyčejné plánování vám zvýší prostě tu výkonnost o 10 až 25%. Jenom to, že prostě si řeknete,
jo, tohle potřebuji dělat, tohle musím k tomu učinit a tady jsou takovéhle kroky k tomu nutné. 10 až 25%, jenom obyčejné plánování. Do toho máte další výzkumy, které říkají právě ty výhody vizualizace. To je to, že si zakreslíte, že používáte pravou hemisféru, emoce, programujete podvědomí. To jsou přednášky, knížky, ať už Konec prokrastinace, 7 návyků efektivních lidí. To je opravdu spoustu materiálů, kterými jsme prošli, viděli, abychom nějakým způsobem sami sebe dokázali naučit, jak to máme vůbec dělat. A dolar není revoluční v tom, jako že by to byla nějaká novodobá myšlenka, ale dolar je revoluční v celém tom systému, který jsme pojali tak, aby to bylo co nejuniverzálnější a zároveň, aby to bylo co nejlépe uchopitelné, co nejsnadnější právě v tom využití všech tady těch poznatků. No, to je právě, si myslím, docela palčivý problém pro spoustu lidí a to nejenom jako si myslím úplně těch třeba teenagerů nebo mladých lidí nebo studentů, že vlastně jakoby neví, co chtějí. To je přesně ono. A my právě tohle bychom chtěli jakoby předávat, aby ty lidé se dokázali zastavit, zamyslet a říct si, co opravdu od toho života chtějí. Jsou třeba výzkumy a další techniky, které říkají, že třeba člověk by si měl představit svoji smrt za 4 roky a co by o něm lidé řekli, když by opravdu umřel. A jsou techniky, které říkají, že to, co chcete dělat, je to, kam lidé, nebo když se lidé za vámi dojdou pro nějakou radu, tak na co se ptají, v čem potřebují poradit. To je ta vaše oblast zájmu. Jsou techniky, které říkají, že vaše oblast zájmu je to, když jste opravdu unavení a pak hledáte něco na internetu. Jo, těch metod je víc, ale vždycky to skončí u té vizualizace. Jak to jde dohromady s online světem, je to vlastně hodně offline, takže když se na to podíváme. Spousta lidí dneska v podstatě nedá z ruky ten telefon, pořád jakoby jsou v online prostoru. Je to jako ta výhoda, je v tom ta výhoda právě, že to není online? Ale snažili jsme se naopak vytrhnout z toho každodenního online života, protože u dolaru a u toho papíru je to trošku jiný vztah k tomu plánování. Člověk se zamýšlí naopak daleko víc nad tím, co bude do budoucna dělat, než nad tím, co bude dělat zítra pouze. Takže do toho papíru, na ten papír se dá kreslit, dá se tam psát, rozepisovat si různé ty poznámky. Stačí k tomu akorát chvíle času, propiska a nějaká touha se posouvat dál a vůbec si nějakým způsobem řídit trošku a zamýšlet se nad tím životem. Takže to je takový jako trošku návrat ke kořenům, by se dalo říct. Já bych ještě se zeptal na jednu věc, protože Dolar vlastně byl úspěšný v crowdfundingové kampani. Vy jste vlastně díky té kampani získali prostředky na to, abyste mohli ten projekt realizovat. Bych se chtěl zeptat, co byste třeba doporučili jiným lidem, kteří třeba taky mají podobné nápady a třeba i uvažují o tom, že by šli do takové kampaně. Crowdfunding je výborný v tom, že vám může zajistit ten začátek. A co je takové klíčové, vy tam musíte vytvořit nějakým způsobem představení celé té vaší ideje. Proč by zrovna vám měli lidé jakoby ty peníze poslat? A asi klíč, co u nás fungoval, musíte to dělat s láskou, musíte to chtít dělat a ono to potom je hrozně vidět. A musíte dělat něco, co opravdu má přínos pro ty lidi. Prostě nechtějte dělat nějakým způsobem dovolenou sami pro sebe a z toho natočit pár fotek, ale chtějte dělat něco, co opravdu někomu pomůže. A myslím si, že když tohle budete chtít dělat, tak to bude vidět a ty lidi vám rádi podpoří takový projekt. Jak Jirka říkal, do začátku je to krásná podpora a i jistá forma propagace, ale hlavně je to úžasná zpětná vazba pro zakladatele toho projektu a tam se ukáže už, jestli aspoň ve většině případů, jestli do budoucna to je života schopné nebo naopak není. Dobře, co bude nového? Máte něco v hlavě dalšího? Určitě, co máte nejbližšího tady napsané ve vašich dolarech? Toho tam je. To je spousta. Když pomyslíme úplně ty operativní věci, tak máme zrovna zadanou výrobu nových prototypů, a to v anglické a v německé verzi.
protože dolar je projekt, který by měl pomáhat všem a proto máme i další prostě jazykové mutace a chtěli bychom komunikovat i v zahraničí nějakým způsobem. No a vlastně ještě přemýšlíme nad slovenskou verzí, protože dolar je taky taková osobnější záležitost a pomalu zjišťujeme, že i slovenská verze by byla potřeba, protože se snažíme víceméně, pokud budeme rozšiřovat pole působnosti i na ty zahraniční trhy a pomáhat lidem v zahraničí, tak naší zásadou je, že chceme vždycky vstupovat na ten trh s lokální verzí toho jazyka, takže proto bychom chtěli i rozšířit vlastně tu slovenskou verzi dolaru. A další věc, co právě chystáme a co už nějakým způsobem běží, ale chceme to uchopit lépe, tak to jsou workshopy a semináře. Nejenom jakoby pro ty uživatele, ale i pro firemní klientelu, protože spousta workshopů, seminářů na motivaci, seberozvoj zaměstnanců je hrozně drahá. A ačkoliv spousta jich je opravdu výborných, tak pořád to je takový to pasivní probuzení. Ale potom potřebujete ten aktivní prvek, to opravdu už začít něco dělat. A to si myslíme, že by se krásně dalo spojit s dolarem. Takže to je jakoby první věc. Druhá, to je právě ten crowdfunding, že bychom chtěli pomáhat lidem, aby taky dokázali nějakým způsobem nastartovat tu svoji myšlenku. No a chystáme i nějakým způsobem barevné provedení, což je ale takové ožehavé téma. Takže růžová, fialová, s puntíkama a... Tak, je to složitější. Je to složitější, řekněme. Obzvlášť prostě, když ta výroba je tak kvalitní a tak náročná. Jasně. Dobře, tak jo, moc děkuji za rozhovor. Určitě si $1 pořídím do domácnosti. To byli Honza Emler a Jirka Doležal se svým projektem Dolar. Děkujeme za pozvání. Ať se jenom daří. Ahoj. Děkujeme, že se díváte, tohle je Piano Talk Show. Pokud se vám rozhovory s našimi hosty líbí, tak je všechny najdete na našem YouTube kanále. A jinak budeme velice rádi za veškeré reakce, komentáře pod videem, můžete nám dávat palce, doufáme, že hlavně ty nahoru. A jinak si zapněte odběr našich videí, abyste žádné nové nezmeškali. Jinak Piano Talk Show je tady pro vás každé druhé úterý.